control. My body's not another one at all. When you hold me close, you make me see that the best things always come for free. There's no other who can take your place, take my breath away like an outer space. Can't contain myself when we're skin on skin. Don't you dare to stop what you're doing to me. If you call my Bez toho bych to nebyl já. Takže zdar. Je tady další díl úpravy z toho úpravy, vole, záhodil speciál, vidí, jak to má pojmenovat. Dneska dodělal toto. Už to mám předpálkovaný. Je to teda zatím jenom jako pravizorka, musí se to ještě povýstužovat a takový. Ale, tak napadlo, že nemůžu teď hned za rozumné peníze někde vytle jako z TMZ-ty, by tam teoreticky seděli. Zkusím provizorko prodloužit ty sériovi. Už jsem to zkoušel. By to vypadalo nějaký 25 tisíc, no by to chtělo. Třeba z TMZ-ty, když by byly, tak by byly
tak akorát, takže... Takže zkusím prodloužit tady ty. Říkal, že když to říznu, nadstavím, svařím tady a ještě to celé, jak kdyby přeplátu, tak to nemůže nic udělat. Ale ty vidla stémze ty tam potom dám. A jsou stejně na hovno, jsou trochu skřivený a stane kdo bouchl a předek, nevím. Takže by celkem stojil za hovno. A já pak zešedu časem něco lepšího, takže budu kecat, až dneska ještě něco udělám. Telefon nám tahle nahoru. Ať je něco vidět. A jdem na to. Thank you.
Tak jo, už není cesty zpět. Už je to nařezaný. Takové kuse to bude prodlužovat. V finále bude celkem dlouhá šovla. Kurva, jak se to nepovede, vole. Se naseru. To půjde. Takže, jdeme vařit. Tak jo, hoši. Šavle jsou tam. A vypadá to, že to celkem vražda stroj. Takhle by to potom budou i ty zemzety. To navařený. A teď to vlastně ještě přeplátu. A už si myslím, že to nemůže nic udělat. A to bude vražda. Vysoký jak svině sedlo bude až tady někde. Bude vražda. Začíná se mě to líbit. Tak zatím.
si užiluše celoročne. No a náš národ je alebo. Autorské právo skurvený. Takže čus, je tu další den. Už jsem tam dal řídítka, ty šavle jsou fakt jenom provizorní, a tím se jezdit nedá. Já si myslel, že to půjde aspoň za ten válec, ale to nepůjde. Se zlomí. Já mám to aspoň udělané, ať vím tu dílku, a že to můžu v podstatě celý dodělat, a pak se tam vyměnilo jenom šavle. Takže ty jste to mohli vidět, jsou tam řídítka, šavle, nádrž. Ještě mi napadlo, kdybych tam dal spíta, ale to by tam nebylo. Nic moc, jako a nádrž na hovno. Tak. Takže já dožel něco dělat. Píči. Teď jsou tam šavle, řídítka, teď budeme asi převařovat nádrž. Ať to je, a vystužíme přepákování. A možná tam dneska dáme motor a zkusíme to. Ale z těch šavlí mám strach. Aby se to nezlomilo. Že co, když to si opíchnu do pupka, ne? Tak jo, jdem na to.